Počkej, pojďme vchodem tam. Jo. Pomohli, no ale... být SQ, co si. Víš, že jsem do toho samého deníku. Drž božátko naše staré, tyjo. Deka, to jsou taky Němci, nebo ty jen, jo? Kde jsou Němci? Ano. Ano, děkujem, 7-3, ahoj. A kdo má dělej volá, já OK2, Karol Zuzana Božena, otakar Karol 2, Karol Zuzana Božena, kontest. Myslím, že tam pod ním ještě někdo volal. Výzva závod, výzva závod ze stanice OK2 KZB, OK2 Karel Zuzana Božena, OK2 Karel Zuzana Božena závod. Výzva závod, výzva závod ze stanice OK2 Karel Zuzana Božena, OK2 Karel Zuzana Božena závod. Na Slovensku to proti větru, to nepůjde. U nás letem stane. Ze stanice OK2 Karel Zuzana Božena, OK2 KZB, OK2 Karel Zuzana Božena, závod. 0185 9018, lokátoru Josef Neruda, 99 Cyril Ludvík, 99 Cyril Ludvík, a prosím tě, všechno dvakrát, děkuju. Ano, 98 Josef David, děkuju za vodíky, hezkou nedělu, 7-3, ahoj. Jej, jo. A kdo mi dále volá, já OK2, Karel Zuzana Božena, OK2 KZB, neslyším.